predsa ten mid bol trošku ošemetnejší, tie healthy hráčov z lachastovávací z Polskej vie, je naozaj... Wow, wow! Tak, čo tam teraz, JK Lupol? Verce, JK, poslední dva hráči, teďka budou bránit. Tohle bude hodně těžké, je tam, jsou tam dva smoky na straně, za špatka zvládlávací, takže tam ještě nějaká možnost utilizovat, ne, moc velká, každopádně teď půjdou dovnitř, je tam postavený ten crossfire, dobře se teďka Verce schovává, teď se to na Verce.